zvednout nějakou tu mental health awareness. To by u mě asi bylo všechno, aby se to vyšlo do 30 sekund. Děkuju moc. A snad se uvidíme ještě někdy příště. Šudejka, hoď, než dojde, víš, bohní umrdej. Ale nezasloužíme musíš si být na hlavním monitoru. To je třetí a poslední kilo. Kap. Děkuju moc, nahy. Já už jsem toho dal dost, nemusíš dát nic dalšího.